Dělení číslem 5, strana 10, cvičení 2. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Takže slovní úloha A zní takto. Máme 20 řetkviček a rozdělíme je do pěti košíků. Kolik řetkviček bude v každém košíku, doplníme zápis. Počet řetkviček, tady je zapsáno 20. Mám jich 20 připravených. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. V pořádku. Počet košíků do 5 pětí košíků. 5 jich tady je. A mám je rozdělit. No tak jdu na to. Nejdřív budu dělit pěkně, aby všude bylo stejně. Takže všude dám jednu. Ještě mám co rozdělovat. Tak přidám druhou. Pořád mám, ještě koukám, co rozdělovat. Tak přidám třetí. Řetkvičky ubývají, výjde mi to. Výjde to ještě každá? To by byla už čtvrtá. Aha, výborně. Vyšlo to. Přesně 20 děleno 5. Rovná se. 4. 4, 4, 4, 4, 4. Takže vracím se k otázce, kolik řetkviček bude v každém košíku. Odpověď v každém košíku budou 4 řetkvičky. V velké písmeno na začátku věty, pozor, je to předložka, ta se píše zvlášť, v každém k ž d m k ž d m Košíku, ko, š, šměká souhláska, měkké i košíku, ještě přečtu po sobě. Košíku budou, bu, dou, čtyři, řetkvičky, tam se píše měkké i, řed, k, K Tvrdá souhlaska, tvrdé i řetkvičky. Nejsou ve vyjmenovaných slovech, proto měkké i tak, mám všechno. Zápis, znázornění, kolik řetkviček bude v každém košíku, v každém košíku budou čtyři řetkvičky. Vše je hotovo? Puste se do toho.